Smetana, Fridrich Falcký. To je větší. Čína nebo Vatikán? Vatikán. Teda Čína. Ano, hned na podruhé jsem to měl. Bylo vyhráno. 4 roky studia a půjdu učit děti. Studium uběhlo jako voda, i když jsem každý ročník opakoval 2krát až 3krát, abych si důkladně vše pamatoval a působil před žáky dojmem vědce. Nechtěl jsem totiž dopadnout jako moje učitelka chemie Lepá, která tvrdila, že kyselina sírová není žíravina. Paní učitelko, že to není sírovina, tak to vůbec nevěříme. Ale milí žáci, mně přeci můžete věřit. Ukážu vám to tedy. Kyselina sírová, zdraví neškodná, skoč do úst. Spor zůstal nedořešen, neboť se až do konce roku suplovalo a po prázdninách jsme dostali novou chemikářku. Ale vraťme se k mé. Jak jsem řekl, studium uběhlo jako voda, sotva 40 letů vyšel jsem v ruce diplom, který mne opravňoval vlévat žákům do hlavy moudrost a dohlížet, aby neštěbetali mezi zvoněním. Nemohl jsem se dočkat školního roku, tak jsem se na děti těšil. Za školou jsem si uřízl lístkovku na darebáky a po večerech pročítal pedagogické spisy Makarenka a Kata Midlanře. A i jinak jsem se připravoval na povolání. Jedl jsem v třídu, vstával denně v 7, skládal si učení a penál, zvonil jsem si přestávky a o 10. jsem se procházel po chodbách. Konečně nadešel kýžený den 1. září. A dost. Bohužel jsem zaspal. Rychle jsem se oblékl a běžel do školy. Právě zhodili 10. Začal jsem si tedy procházet po chodbě, abych se jakoby nic vmísil do školního života. Náhle se ke mně přitočil školník a chytil mě za límec. Mám tě, ty pse, už nebudeš šacovat kabáty v šatně. Teď půjdeš na kobereček, tam z tebe nebude boreček. Čumte, paní učitelko, na něj, on dělá, že neví, ale je to zloděj. Vykrádá kabáty, bundy a saka, my to víme, nedělej z nás paka. Je to trapný omyl, paní ředitelko. Jsem nový učitel patral až 4 hodiny. A čekala jsem vás. Jen pojďte, kolego. 3. C na vás již čeká. Ale musím vás upozornit, není to nejlepší třída. Vadí, zvláduje. Ale bylo by tak pro začátek, Ježíš. No, tam cigán Masarovič. Masarovič, to jméno nesmím zapomenout. Prorazil jsem kruh paží a vyběhl ze třídy. A abych se alespoň trochu pohostil, běhl jsem do šatny a důkladně prošacoval všechny kabáty, včetně ředitelčina. Ježíš. Vašku, konec. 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 To je konec. To je konec. To mělo zavít.